Začali brát člověka, začali jsme brát lidské tělo a stavbu těla. Řekli jsme si, že člověk má 5 základních smyslů. Řekni mi těch 5 smyslů. Zrak, to ano. Jsou oči. Mm-hmm. Chuť, to je jazyk. Ano. Čich, ano. To je nos. Ano. Uši. Uši jsou sluch. A to poslední je? Hmat. Ano, hmat a pomocí, to je ruka. Aha, pomocí rukou, přesně tak. Dobře, nezdrhej mi. Pak jsme si řekli pár základních částí člověka a jaký mají význam pro člověka. Já ti teďka budu říkat části lidského těla, ty mi řekneš, čemu je člověk má. Ano, svaly. Co nám zajišťují? Pohyb. Uhum, pohyb těla. Kůže. Ochrana těla. Uhum. Plíce. Dýchání. Žaludek. Trávení potravy, ano. Střeva. Vyučování. Uhum. Kostra. Opora těla. Ano, opora těla. Mozek. Řízení. Řízení celého těla, ano. Plíce. Dýchání. A poslední srdce. Pohyb. Ale ne, pohyb. Krve. Oběh. Ona je, říká si, že srdce je obrovská pumpa. Ano? Aha. Tak, to je, děkuju.